Takže ja vás zdravím, dámy a pánové, je tu Supamob, je tu Kylo. Osáb lidi. Je tady Horan, oh yes, a dnes tu máme reakcii na Ektora. Upgrade. Upgrady, pánové. Upgrady, pánové, přesně tak. Kdo ví, z jakého filmu to je, ať napíše do komentáře. Jestli to tam někdo napíše, tak bude král. Dnes teda reagujeme na Ektora opět, už za poslední dobu je to už hodně často. To už naposled bylo. A ne, to, on to vydal, on v létě to vydal, ne? Tu věc, ne. Trvě. A to byla poslední věc, co jsme reagovali. Já jsem nevím, že už aj něco bylo mezi tím. Asi ne. Tak ne, nevadí. Tak jdem na to, ne? Detektor 3 je za rohem. 10.3. Tohle je kolikátý track? Třetí vypuštěný z alba? Myslím, že třetí. Jo. To je drsný, že? Nezvyklé. Jakože je to hodně? Mm-hmm. Ale tak to je s takovým odstupem času. No právě, že to právě vychází, že to fakt se na to jako čeká, fakt se na to jako těšíš. Jo, ale tak víš co, Barracuda měl taky rok před albem třeba Traglenku. Budem se mít fajn, byl rok. Jasně, jako jo, jako, není to, ale jako takhle ty tři už to jako se táhne fakt dlouho. Mm-hmm. Ale tak bylo tam, že 10.3. bude ten křest, takže už nás to asi čeká v brzkých dobách. Tam byl se Sergejem v albu. Ve studiu. Jsem chtěl říct. Viděl to? Jasně, no, tak byl tam. On tam asi bude ještě vidět. Jednoduchý beat. Jo, tak simple. Jako je vidět, že prostě chce taky ukázat něco jiného taky. No určitě, jako takový ťukání, no prostě. Až je. takový pozitiv. No, až pozitiv vibe. Zatím jo, no, jedem. Smrt bude asi šťastnej. Tomu říkám upgrade. Už před pár lety byla top, ale ty si to neviděla, tví kámoši taky ne. Už před pár lety byla top, ale nechodila po mejdanech, chillovala na bytě. Nenápadná, ale měla v sobě oheň, sofistikovaně sexy. Ej, ani si nevěděl, že procházela kolem, sledoval si jen ty basic děv. Ty záběry na ty holky, to vypadá jak reklama prostě na ty Airpody. Já přemýšlím, jak to jako myslí. Jako ten upgrade? Jakože on mluví o nějaké teď lásce. No jasně, a pak tam Borka si jako upgrade, jako jsou ty Airpody. Jako že... úplně nechápu přesně. Nebo jestli myslí studio, nebo... Ne, podle mě jako... Sergej zrovna tady. No tady řekne, čekaj teď. Ani si nevěděl, že procházela kolem, sledoval si jen ty basic děvky, trochu se divila, nebyla na to... Oni prostě on prostě řekl asi ve studiu, že natáčí klip, že, a začal tam zpívat a ten Sergej tam plnou náhodou. Jakože hustý. Jasně, jo. Hezký propojení na to, že Sergej tam vůbec není na tom tracku. Ne no, to nebo neměl, ale, tak, ale asi na albu asi bude, že jo? To asi jo. To, že oni jsou taková dvojka, že to jsou. Jako on, rytmu, tady ti dva rytmáč, to jsou takový sestavy už klasický, že prostě... Mm-hmm. Tak jo, ale to Sergej jako s rytmusem jsme viděli poprvé, že ona legenda. Ne, vlastně už dlouho. Předtím. Candino, Patka. Jo, vlastně, no, sorry, vlastně předtím už dlouho. Ale... A Kristi Mocu vlastně. Asi je tady vidět, že teda Ektor... prostě je vidět, že každý ten interpret projde nějakýma změnama. A Ektor asi nebude výjimkou. Upgrade. Jakože... Asi se zamiloval. Že by? Nebo nevím, jako nevím, moc nechápu, jak si to přebrat zatím. Zvykla, trochu se vylila, napsala mi, že pitma. Normálně nekalila, ale byla nervózní, tak čistá, co ti budu vyprávět.
zpět. Tichá voda břehy měla, když se zavřely ty dveře, byla tsunami na těle, ani jedna mi nechyba, to co dala si nebere, jenom křídla už by chyběly a veme tě do nebe. Jsem jí vytuněl, vzal jsem jí na bíle. Jsem jí vytuněla, podívej se na ní den. Jsem jí vytuněl, vzal jsem jí na bíle. Nebo jako o svojí hudbě rapuje? No. Jakože si můžeš jít na bíle a pozit do toho, na těch uší. No. Asi jako by to možná mohlo být. Dávalo by to smysl. Že jako ne, že se zamiloval do nějaké holky, ale... Je to jak kdyby ta jeho hudba. Když se prostě pustíš všude, když máš ty sluchátka. Jako malo by to takový jako vidět, je takový zvláštní klip úplně prostě. Protože to fakt to vypadá jako reklama AirPody, jak se vždycky dávají ty sluchátka. Ale jako, zase, jako když to takhle spojíš, jako ty jeho lyrics no. S těma obrazama, tak jako jo, dávalo by to smysl, jak jsi říkal ty. Mohl by to tak být, no. Jako originální klip. Už no. Teď říkám originální klip, konečně vidíme něco taky jiného. Je to takový... Než. Že musíš nad tím přemýšlet, vlastně. Jakože je to dobrý, je to dobrý. Jsem jí vytuněla, podívej se na ní den. Tomu říkám upgrade, upgrade, upgrade. Smrt bude asi šťastný, šťastný, šťastný. Tomu říkám upgrade, upgrade, upgrade. Teď jí prosím, ať je na stage, na stage, na stage. Už před pár lety byla top, ale pak se to posunulo do jinýho levelu. Už před pár lety byla top, ale pak byla něco jako medailo na řetězu. Jako buď rapuje i o holce, i o svojí hudbě. Dá a jako jako naráží na tak na trochu na všechno. Mm-hmm. Teďka mi to tak jako dává. Jako, jo, něco, jako je to fakt desný, už že? Před pár, lety, před pár lety byla jeho hudba top, ale teď je to na jiném levelu. Teď je to, to by se na dělo. Krku. Mm. A tady je Borka. Možná ještě je jako možná do toho ještě myslí jako prostě nějakou Borku, kterou má v hlavě a my neví, nikdy se nedozvíme kterou a ona to třeba... Já jsem nikdy neviděl jako nějakou holku třeba Ektora nebo tak, no jako na sociálních sítích, no v klipu no on je třeba. Ten typ rapera, co to neukáže. No. Jasně no, ale zajímavé jako jestli jako love song, dá se to jako nazvat? Určitě. Ne? Jako jo, asi by se to dalo, dalo by se to nazvat jako love song trošku. Takový. Jak diamant zářila mocně, najednou byla vidět přes celou ulici. Ven z ulity, pochopila svoji cenu, nechoď za ní kamaráde, přestaň tu by si. Asi nenamotal dětskýma jokama, ani čerstvě seklejma fousama. A nevědavý na ní love, ráno jsem jí vysvětlil, že musí poladit svou cash flow sama. I když to mezi náma skončilo, nechal jsem jí sebevědomí. Řekl jí věci, co se od tebe nedoví, v klidu chill, nejsem lidumil. Ale zasloužila si to, tak jsem jí vytunil. Jsem jí vytuněl, vzal jsem jí na bíle. Jsem jí vytuněl a podívej se na ní den. Jsem jí vytuněl, vzal jsem jí na bíle. Jsem jí vytuněl a podívej se na ní den. Tomu říkám upgrade, upgrade, upgrade. Zmrt bude asi šťastný, šťastný, šťastný. Ten zmrt je on. Asi jo, jako myslím si, že jsme to pochopili správně. Snad jo. Jakože takhle, jakože jsme k tomu došli, že to dává jako takhle smysl, že to jako asi i na holku, asi i na hudbu. Vlastně tam jsou furt ty holky s tou sluchátkama. Je to, no jasně, to se dalo by to smysl. Možná vlastně to... love song s jeho hudbou a s a ten Hector se na to bude dívat. Ty pičo, oni to vůbec nepochopili. Ale to je o tom to je, no. Takže... Jo, jako jo, tak jako co, nebudem tady dělat, že to chápem. No. My to chápem, ale snad to chápem správně. Říkám upgrade, upgrade, upgrade. Teď jí prosím, ať je na stage, na stage, na stage. Detektor 3, únor 2023. Yes. Křest, zavěl no. Třetí. Co je zajímavé, jako to já jsem, no. To si bude jako... Klip. Jo, na Hectora, jako taková nezvyklá věc. I ten klip originálně, jak jsem říkal, prostě konečně tam nejsou myšlenka, jenom jako no. Holes. Je tam jo, je to takový jako do sebe, jako takový trošku chytře udělaný, že to naráží na dvě věci, na hudbu a
i na lásku. A jestli tam ani nedokáže, ani třeba nejde to svoje, no. A ta hudba je láska, takže celý to tak jako funguje, jde funguje. A funguje, no. Detektor 3 podle mě bude fakt takový fakt hrozně jako podle mě všestranný album. Tam bude, prostě vem si už, co jsme slyšeli, úplně jiný věci. Všechno, no, úplně jiný. Že podle mě tam jako bude chtít vytáhnout nějaký experiment. Ale bez tam bude něco nějaká stará, jako taková... Jako jo, on tam podle mě to album bude mít všechno. No, bude se snažit mít všechno. Uvidíme, asi, můžeme se těšit. A bude i ten merch, že jo, jeden z nejúspěšnějších snad, co byl na scéně, přijde. Yes, mě legendárně yes. Jako v České republice. Yes. Na Slovensku samozřejmě, jako Gibbermane yes. To. Je to pravda. Tak jo, já myslím, že jsme se vyčerpali. Doufám, že se ti reakce líbila. Opět jsme zapomněli na začátku říct, ať dáš like a subscribe, takže ti, co... Co zas tady, tak zas tady. Ti, co jsou až tady, tak to dejte už. Nevadí. Tak, naschle. Čau.